Ona teď odešla čerstvě na mateřskou dovolenou, ale myslím si, že její zkušenosti určitě stojí za to. A i to, jak vlastně se na Plodě realizují kurzy informační gramotnosti, tak to je z velké části i její zásluha. Takže věřím, že nám také poskytne nějaké cenné zkušenosti. Potom je tady Marista Hanka Janečková, která pracuje na VUT a my s těm docela hodně spolupracujeme právě s ní. Teď, když jsme byli v dubnu na exkluzi v Polsku, tak jela s námi a dělala tam vlastně lektora, de facto říkala, jak to u nich funguje, jak vlastně ty lekce dělají a jak tam prosazují ten open access, jak v tom autobusu byly docela zajímavé debaty a Hanka je hodně pro mě zajímavou osobu a osobností, která dokáže ta témata propláčet, tak která hlavně je schopná zkoušit to, o čem Miu mluví, tak to vlastně na to vykáže předávat jako studentů, což je určitě zase velmi zajímavé, takže včetně dílů na VNT. Potom tady mám tutorka, je to prostě Jiří, toho zase většina z vás zná. Jiří vlastně většina z vás zná jako vedoucího univerzitního kampusu a zase člověka, který se velmi věnuje informační gramotnosti v rámci jeho univerzitního kampusu. Mně se velmi líbí jeho komunikační činnost, za prvé píše odborné články do Wikipedii o tom, jak ty věci, jak vlastně vzdělává, jak realizuje lekce, ale hlavně se mi líbí, že zapomíná na tu popularizační část, kdy připravuje různé dokumenty a texty pro výukové texty pro studenty, třeba pokud jste zaznamenali, tak vyšla publikace o predátorských časopisech, které musíme považovat za velmi zdravou. Takže to je běžná, jak jsme měli možnost přednášku, který na přednášce tomu dovolení bloku dole kaule, jak jste viděli i ty jeho zkušenosti s tím, jak si měří tu knihu, což mi přijde zase skvělé, tak doufám si říct, že to by nám chci dělat tomu, jak to provolovat tu svoji knihu a nějakým způsobem zjišťovat, kolik tomu věnuji času a jestli moc je to efektivní, jak já ta forma je se vypadí. Poslední v našem panelu je paní doktorka Zuzana Galanová z Univerzity Palackého v Olomouci, která vlastně se realizuje v oddělení informačního vzdělávání, vlastně připravuje různé kurzy jak pro vyučující, tak pro studenty. My jsme se tady na začátku bavili, tak říkala, že vlastně tak jako trošku se bojí, že neví, co vám bude říkat, že vlastně to spíše lidí a že velmi těžce ty věci prosazují, ale právě možná i to, že bude někdy těžce, že to všude vyjde, takže když jsme se řekli, jak tady bude mít informační vzdělávání a my to rozjedeme a bude to skvělé, to možná i negativa a ty těžkosti, které jsou s tím spojené, nás můžou zase někam posunout dál a jsem tady rád, že se vám že nám třeba řekne i ty negativní zkušenosti. Tak, to je náš uvolený panel. Jsou naši panelisté, kteří budou povídat o tom, co dělají. Já bych chtěl, aby to bylo takové, protože se tady budeme nutit nějaké mluvení, že spíš bych chtěl, aby to opravdu byla nějaká diskuze, která nás posune někam dál. A možná hned na začátku se všech panelistů zeptám, jak vlastně vnímají lidi informační gramotnosti na vysoké škole, jak moc je velmi důležitá a proč si myslí, že by se knihovně měla dělat. Ať si dáme tedy nějaké argumenty. A já možná tam hodně poprosím pana děkana, jestli nám řekne, jak on vlastně vnímá informační gramotnost a proč je pro něj důležitá. Dobrý den, ještě jednou. Já si myslím, že to je nesmírně důležitá věc, protože to vidím ze dvou pohledu. Tak tady je pan vedoucí sekce, nebo jak bych nazval, mě uvědomil, že má na starosti doktorandy na fakultě, což je pravda. Tam ten pohled je zcela zřejmý, doktorandy jsou nucení, potřebují publikovat a potřebují mít tady ty dovednosti, které s tím souvisí. Musím vám myslet říkat, co všechno to je, tvorba rešerší, citování, plagiátorství, predátorské časopisy a podobně. A, takže to jsou doktorandy, ale já mám ještě tu možnost a jim to štěstí, že na fakultě garantuju předmět, který se jmenuje počítačové programování pro bakaláře. To jsou praváci. No, praváci, oni většinou mají jiné starosti, matika, fyzika, takové ty předměty, ale nám se podařilo i do tohoto předmětu, možná tam bude mluvit později, zanést Heleninkový kurz, takový zkrácený o informačním vzdělávání, informační gramotnosti.
A tady já vidím přínos pro ty bakaláře v tom, oni třeba v tom prváku nepotřebují, ale oni to uslyší. Oni jsou ještě, ten první semestr, oni jsou ještě, to jsou ještě takový, kdy ještě poslouchají, oni se o tom zkazí později a už na přednášky nechodí, ale v tom první semestru oni poslouchají a zapisují si. A pak se zapomenou samozřejmě, ale ve třetíku začnou psát semestrální projekty, a už je to tady, to se potřebují odcitovat, potřebují vědět, jestli můžou něco obsat, jo, jak to udělat, jak to prostě provést. A to se právě dozvídají v tom prváku, že oni by, pokud jsou takový ti vzdělatelní, tak by si vzpomenal, jo, v prváku jsme tam to mluvili a tam já něco k tomu mám, takže já jsem se zase rozpovídal moc, já to považuji za velmi důležité, tyto měkké dovednosti, já tomu říkám měkké dovednosti, a snažím se u nás na fakultě přesvědčit, nechci to odpůrce, ale stál se spíš těch odborných znalostí a odborných vědomostí, že i toto patří do vzdělávání, jak už to v tom učitelské, tak i na tom bakalářském a magisterském. Mm-hmm. Tak já možná stejnou otázku položím na celý večer. Dobrý den ještě jednou. To je samozřejmě velmi komplexní, relativně i složitá, respektive jednoduchá i složitá otázka, protože samozřejmě důležitost informační žádný, to si tady všichni známe, takže není nutné všechno opakovat. Já se osobně domnívám, že informační gramotnost je jakýsi základ vlastně veškerého fungování nejen v akademickém životě, v akademické sféře, a je nutné ji rozvíjet už od samého začátku, tak jak vlastně pan profesor zmínil, od samotných prváků, bakalářských, magisterských studentů, tak aby vlastně si vytvořili jakýsi základ práce s informacemi v tom akademickém prostředí, zejména co se týče vlastně informační etiky ve všech vlastně aspektech, směr samozřejmě k tomu, jak pan profesor zmínil, co a jakým způsobem mohou obsat, aniž by to byl plagiát, a jakým způsobem opravdu eticky vlastně využívat texty, které pro svou práci potřebují, a současně, aby dokázali vlastně identifikovat jakousi validitu informace, aby dokázali identifikovat v dnešním světě validní informační zdroje a dokázali použít informace takové, které jsou opravdu recenzované, relevantní, správné. Například tady zmiňovaná problematika predátorských časopisů, což je v dnešní době relativně horké téma, a tato problematika neustále narůstá, čili myslím, domnívám se, že informační gramotnost a knihovna vlastně by měla být jakýmsi průvodcem studenta od samých začátků vlastně skrz jeho studium a skrz jakési informační problémy, na které studenti narážejí vlastně v jednotlivých fázích studia. Samozřejmě ano, je to od začátku, je pravda taky samozřejmě na ČVUT, základní problém studentů je projít matikou, fyzikou, 1-2, analýza, algebra, všechno možné, takže potřebují zásadní skripta, ale problém nastane už v okamžiku, pokud řeší nějaké semestrální práce, v okamžiku, kdy začínají psát bakalářské diplomové práce. A samozřejmě informační gramotnost na úrovni studentů je jakýsi základ, na který lze potom navazovat vlastně na úrovni doktorských studentů, kde se vlastně k základu informační gramotnosti přibývá i to, co se vlastně ve světě nazývá, řekněme, vědecké dovednosti, v angličtině research skills, ten výraz v češtině není ještě úplně příliš přijatý, nicméně je to další nadstavba toho, aby potom student se transformoval, řekněme, v toho vědeckého pracovníka ve fázi doktorského studia, aby vlastně tu informační gramotnost dokázal správně eticky implementovat i pro potřeby vlastně vědeckého publikování a dále vlastně si tyto znalosti a dovednosti nesou dál vlastně v rámci celé akademické kariéry, ale samozřejmě jen akademické. Takže zase tady, že je potřeba se vzdělávat na internetu, že je potřeba se vzdělávat na různých úrovních asi v určitém míře, protože když můžeme ten prvákům říkat to stejně, co studentům, zaznělo tady podle mě velmi důležité ověřování informací, protože mnozí, a myslím, že to je jedna z kompetencí vysoké školy, že když ten student absolvuje vysokou školu, tak možná má nějaké znalosti, ale hlavně by měl nacházet informace, měl by kde je hledat a kde si je, tak chce uvěřit, že jsou kvalitní. Myslím si, že tohle, když dáme těm studentům, tak to je asi to maximum, nebo to je to minimum, co by měli mít, když od nás odcházejí.
tak to dopíšte nějakým způsobem, aby zazněl hodně věcí. Já bych si sama za sebe z toho nejvíc stála v té knihovnické advokaci, protože vlastně něco takového provozuju zhruba od 15, kdy jsem nastoupila na střední knihovnickou školu a začala jsem svému okolí vysvětlovat, proč je potřeba, aby se knihovník nějak specializovaně vzdělával, v čem jsem pokračovala potom přes vlastně vysoké školy a tak. A proč je potřeba, aby knihovník vůbec jako měl nějaké vzdělání a teď vlastně se to překlápí do té další roviny, jak vlastně je vůbec možné, aby který vzdělával a stal se, začal stát na té druhé straně. Protože jednak tu advokaci je potřeba teda provádět směrem k těm akademikům. Nevím, jak je to na ostatních školách, ale třeba konkrétně u nás je to hodně zakořeněné, že knihovna je servisní pracoviště. A tím pádem prostě knihovna poskytuje servis a taky, když se ocitnete třeba v roli servisního pracoviště, tak může být někdy obtížné, jak bych to řekla, prosadit tu nadstavbu, jako dát najevo, že ano, nakupujeme knížky, obalíme je a dáme vám je do té kanceláře, což je ta funkce, kterou vidí ten akademik, ale máme i nějaké speciální profesionální kompetence, které můžeme nabídnout vám a vašim studentům. A moje zkušenost je taková, že pokud jste byli na tom hlavním přednáškovém, jste se šedili první jednou, která představovala naše informační vzdělávání. Moje zkušenost je taková, že ve chvíli, kdy s nějakými akademiky a vyučujícími spolupráci navážeme a oni se nás začnou do těch lidí zvát, tak většinou celá advokace spočívá v tom, že pak si nás pozvou znova a znova a znova, protože zjistí, že opravdu nastala změna, že ti studenti pracují lépe s informačními zdroji. I jak říkala Eva, oni se už umí lépe ptát, mají prostě kvalifikovanější a kompetentnější otázky, když přemýšlí vůbec o tom, kde hledat zdroje a jak se mě pracovat. A v neposlední řadě teda bych se ještě jednou vyjádřila i k tomu, že přece jenom pořád ještě si myslím, že je ta advokace je potřeba i dovnitř do toho oboru, protože osobně to taky vnímám, takže pořád ještě spousta lidí z oboru může mít problém v tom, jakoby, že hodně překračují vzdělávající knihovníci své kompetence. Překračujeme, vydáváme se do oblastí, které nám jakoby nepřísluší, že máme tendence hodně vyčuhovat mimo ten obor a proč to vlastně děláme a proč je to vlastně potřeba. Takže i v tom směru vidím jakoby tu důležitost. Jenže myslím si, že když se nám podaří zvýšit si prestiž mimo knihovnickou komunitu a přesvědčit třeba tady v našem prostředí ty akademiky, že je to nezbytná esenciální součást prostě vzdělání vysokoškolského studenta a že knihovník je kompetentním člověkem, který to má tomu studentu vysokoškolák, tak potom se to může pozitivně odrazit i na tom úkolu. Takže určitě to uvajování těch lekcí nejenom vůči těm studentům, když to bude ale i dovnitř vůči těm knihovníkům. A pak tady zaznělo docela zajímavá věc, a sice, jak si mají vůbec knihovníci ty kompetence učit. A to je otázka, ale my na Česku to hodně řešíme a snažíme se přidávat předměty, kdyby si studenti mohli zkušet přímo nějaké lekce. Takže když se víc zaměřujeme na ty klasické základní knihovny, a ne tak na akademické, ale možná i tohle cesta, připravovat nějaké lekce právě v akademické prostředí. Možná je další cesta, kdy jsme se tím mohli vyhnout. Tak jo, Anko, co ty máš? Potom si myslím, že je dobrá cesta, dobrá cesta, že můžeme ukázat na těch studentů,
tom našem případě na konkrétu textu v otázek rozkumu, tak studenti hodně si myslí, že to se skripty, které musí dát ten zlučující, jako jsou to překvapení, že na nějakou projekci, ale tady je prostě spousta dalších druhů, které já mám ve svém čistu, tím, že jsem student. A pak samozřejmě jako vzdělávání v té vlastně té publikační a citační etiky, že to patří k té vědecké prostě práci, akademické, takže třeba bych jim povázné, že jsem si jen tak něco od někoho vzítal, že třeba to třeba nějaký samozřejmě. Zase se těch informací o tom, ukazování těch jiných zvedů, takže ve chvíli, kdy vyučující hodně má jiný step a vlastně neodkazuje na ty věci ven, tak vlastně tím tak trošku uzavírá toho člověka, kdo se vedl toho jednoho světa a neodvíjáme ty hranice. To je přesně věc, kterou by měla kvůna řešit, kdy tím mentorem pomáhá tomu hledat ty zvedy, které by se mohly hodit nejen ta světa, ale zkrátka v tom světě najdeme spoustu kvalitních věcí. Jsme schopni nějak to silně odkázat na směru. Když jsou ty dávky další. Proč informační grávnost? Po hodinu před začátkem tohoto sezení došel kdybojovat obci počítat z farmakologického ústavu Evropské fakulty. Jak se dostaneme do databáze sexuální? Před měsícem dělám Evropské fakulty, jsem ho konzultoval, jestli určitý časopis nejeden redaktorský. 14 dnů předtím volala profesorka z psychiatrické kliniky, jestli časopis se predá, tak svým, že je doktorant ústratnic, jak je dokázal mě vyučovat. To je moje odpověď, proč informační gramotnost. Je to potřeba a tady se jedná o to, ono, že tady jako zaznělo, že akademičtí pracovníci můžete samozřejmě obsáhnout. Jsou to specialisté na určitý jako obor a chápu, že nemají čas na to, aby třeba zjišťovali, jestli ten či ten časopis je predátorský. V tu chvíli mluvím tady jako mluvnici, kteří se orientujeme v informací, orientujeme se k tomu, kdo vydává časopisy knihy, můžeme vydat k tomu pomoci. A to je jenom třeba ty predátorské časopisy. Jo, tím nějak všechny nám neznevažuje, že by jako ten akademik něco nevěděl, my prostě na to nemá čas. Takže my mu budeme jako partnery. Takže proto ta informační gramotnost, a budeme dnes na všech úrovních úřadů nápomocní. Jak tady, jak uvedení vedoucích pracovišť akademických pracovníků, tak i doktorandů a taky u těch bakalářských magisterských oborů, jako na to se budeme učit. Takže tolik proč informační gramotnost. Je prostě potřeba, protože stále jsou tady ti, kteří prostě potřebují poradí, jo, nemají třeba čas na to řešit, nebo některé věci budeme tady. Proč jako si to budeme dělat, můžu myslím, že jsem to čas řešit. Tady určitě zaznělo ještě další věc. Zaprvé máme nějakou možná generaci, kde někteří nemají čas se to vzdělávat, je zdrojů poměrně hodně nových a bude zaznělo, co ty generace Y, Z a já nevím, co všechno. A musím si třeba uvědomit, že spousta ty z nás, kteří na té univerzitě už nějakou chvíli fungujeme, tak jsme opravdu třeba vědět bez zdrojů a musíme se postupně učit a dostávat se k ním, ale je to pro nás těžší než pro ty které jsou v těch zdrojích vlastně poměrně dlouhou dobu a pracují s nimi. Takže možná si musíme vychovat novou generaci, možná právě přes ty doktory, když tohle to naučíme, tak nám to potom bude šetřit čas, ale dovedu si vystavit to, co vlastně říkal Jirka, že vlastně pořád budou lidé, kteří prostě nebudou mít ten čas a těm budeme dělat těm špičkovým výzkumům, můžeme dělat tu podporu, ten support tom, aby jsme, aby nemuseli dávit čas nějakými širšími, ale my prostě kvalitě najdeme. To je zase možná nějaká další firma, vzdělávat a vychovávat, ale zároveň pomoci tady těm špičkovým tým a šetřit jim čas, který jim budou věřovat potom samotném tomu výzkumu. Tak já jsem tady strašná spousta těch věcí, že zazněla. Když jsem si to přistěl, nebo co jsem říkala, tak že já jsem pořád taková ta stresní organizace, že prostě dáme ty kniči, zpracujeme a tak podobně. A v nás teda konkrétně na metodivalce asi větší problémy s tou propagací, dostat opravdu to, že je zapotřebí ta informační hranost, informační vzdělávání těm vyučujícím, tomu vedení, těm studentům. Studenti potom, když už opravdu přijdou, tak vidí, že to má nějaký efekt, zase jsou si schopni nahledat literaturu právě i různé věci, a co je informace relevantní, co je nerelevantní, trošku se zamýšlet nad více zdroje a tak podobně. Ale opravdu největší problém je to prosadit těm vyučujícím, aby i oni tuto chtěli nějaké konkrétní informace.
informace a ne, nestačili jim třeba na podstrojené jako z Wikipedia a podobně. Takže to u nás teda ta informační gramotnost se snažíme prosazovat samozřejmě, ale ne tak úplně se nám daří to dostat úplně těm vyučujícím a k tomu vedení. Máme teda pracovat s nimi na to, že se nám ve vedení univerzity objevovaly hodně fyzikové, fyziku, ale oni jak jsou sami schopni a značně publikují, nemají s tím problém, tak asi už brali i tu informační gramotnost, nebo to vyhledává literatury a následně třeba i publikační činnosti, vůbec jak procesovat letecké články do konkrétních časopisů, už za něco, co je prostě dané a neměli potřebu vůbec ani tu informační gramotnost nebo vzdělávání, dávali nějaké koncepce naší vysoké školy, protože to vnímali jako něco, co je prostě samozřejmost. A tím pádem, když se nám se změnilo vedení a je tam člověk z filozofické fakulty historie, tak získává teprve teď možnost se více navázat na to vedení přes prorektory a podobně, přes to víc naklonění té myšlence, protože oni sami o té informační gramotnosti moc neví. Takže teprve teď by nazrála ta doba pro to, abychom se do toho více začali. A čeká nás teda ještě zpět na hodnosti zpráce, protože všichni tady dostane nějaké pro vysoké úrovní a lidé teda tedy jako tím zabíráme tak, abychom se zvládli nějakým způsobem vyrovnali. Zase budete mít zkušenosti od jiných, které mám podělování a nespálíte se takhle. Někdy je lepší, jak děkujete, myslím si. Dobrá, tady zase zazněl jedno téma, kterému se určitě ještě budeme věnovat, a to je spolupráce těch knihoven a vyučujících, protože to si myslím, že je velmi důležitá rovina, bez té to nemůže vůbec fungovat, takže k tomu se ještě určitě nějaký ne. Já začnu tedy nějaké druhé kolo, a teď možná se budu ptát, tak se jako nahodím, a podle toho, kde třeba vím, že máte nějaké zkušenosti s podanou věcí. Můj další dotaz byl, vlastně, jestli se nám daří probíhat druhý ruky do přesnicích kvůzů. A tady možná začnu měřit, protože jim se to daří. A většině to třeba to možná je tak. Mně totiž přijde jakoby relativně jednoduché třeba i v našem pronikání výuky v
jako hezké, ale problém, který třeba já osobně vnímám strašně intenzivně, tak spočívá v tom, že tady na fakultě na FED je 9000 studentů. A nás teda jako nějakým způsobem informační vzdělávání dělá pět, s tím, že samozřejmě pro někoho z nás to není ani půlka úvazku, myslím si, že ani čtvrtka úvazku jako té pracovní doby. A když bychom my prostě měli vlastními silami dosáhnout nějakého toho ideálního stavu, kdy můžeme říct s čistým svědomím, že každý student prostě na fakultě má nějaké informační minimum od nás, za kterým se stojíme a díky kterému prostě nějak úspěšně absolvuje to studium, tak je jasné, že prostě nemáme šanci toho dosáhnout, jako prostě 9000 lidí versus jako 5000. Takže třeba já osobně to vnímám z toho pohledu, že dokud třeba přímo na celé univerzitě nebude nějaké centrum informačního vzdělávání, které by opravdu z pozice rektorátu systematicky zajišťovalo tady tohleto. Třeba už jen co se týká organizace sjednávání rektorů, nevidím třeba problém v tom, aby knihovníci z různých fakult se vysvětovali na různých fakultách, aby ty studenti vlastně mohli volně propolovat těmi kurzy prostě podle nějaké časové potřeby nebo něčeho takového, tak jako ostatně funguje ten elektronický přístup s informacemi, které jsou univerzitní, tak jako za mě prostě, jo, tak tady v tomhle úvodě mi přijde ten ideál strašně vzdálený. Protože dokud se bavíme o předmětu do semestr pro 20 lidí, když tady mám 9000 studentů, nebo i pokud mám na ty kurzy přijde 400 lidí do semestra, což je jako strašně fajn, protože přijdu bez těch titulů a přijdu dobrovolně a to jsem volném čase, tak ale pořád, když si najednou misku váhy dám těch 400 lidí a na druhou těch zbylých 8600, tak prostě... A to se nebavíme o doktorátu, jako nebavíme se o akademici. Bavíme se jenom prostě o klasu, o ministerstvu studentů. Jak třeba vám pomáhá, to možná nejdříve do té původnice nás na univerzitě funguje jako práce s informacemi, pomáhá vám v tom nějak, nebo spíš ho teď jako berete jako konkurenci, při tom vzdělávání? Já osobně ho vnímám jako nesmírně pozitivně, rozhodně ho nevnímám jako konkurenci, protože se na něm jako sami podmíníme. Většina studentů tam měla z Fildy, takže třeba tam za semestr jako projde 400 studentů z Fildy, který vím, že mají za sebou prostě nějakou intenzivní zkušenost. Bývá potom třeba strašně jako, jak bych to řekla, nastává situace, kdy já si hledám třeba kontakt na studenta v informačním systému, že mu budu odepisovat na nějakou zprávu a dozvím se, že to byl můj student v semestru jara 2014, kurz práce s informacemi a tak, jo, že jako by člověk zase mu nějakou tu stupu vidí. Takže jako já to vnímám jednoznačně pozitivně, ale zase, jo, pořád se bavíme o nějakém procentu, o nějakém zlomku z toho, co bych si představovala jako ideál. Já bych ničeho takovou komunikací nevnímám, protože jako je tam opravdu minimum studentů z těch našich fakult, kteří by si zapisovali, my prostě preferují jako náš jako kurz, který je prostě obrově zaměřený a který je možné cílený třeba mít na tu vzvědici. Mě možná ještě zajímá jedna věc při té evoluci, nebo spíš při té evoluci, než přijdou ti studenti do toho kurzu. Zjišťují třeba, jestli mají za sebou nějaký takovýhle kurz? To je spíš, když mi to napíši sami jako dokumentovat, že mám za celou tu dobu, za ty jako 4-5 let, co dělám tu evaluaci, tak mám dva studenti, jako sami tam jako jsem byl blížený krátky, jako člověk jako obsahují a jiný. Můžu, můžu přijít. A pak, co když se nám
A tam si myslím, že byla taky třeba změna, že třeba na jedné fakultě se kompletně změnilo to vedení, dost se pomadilo a ti třeba sami přišli s tím, my jsme rádi něco takového jako měli, že nás oslovili jako sami a když to mohli jako s tím vedení té univerzity, tak třeba náš pan prorektor je dost jako vstřísný s tím našim aktivitám, a mám pocit, že to je bude tak, že to je vlastně jeho vizitka. To dělá mi vlastně jeho vizitka, takže ten nás jako hodně podporuje a snaží se třeba nás jako podporovat i na tom jako vedení zmiňovat to, co děláme. No vlastně ta advokace je hodně o tom podat si ty partnery, ty vhodné spojence, kteří dokážou zatlačit na tom správném místě. A s toho si myslím, že nemůžeme nic prosadit, s toho prostě nejde. Myslím, že tady já to vypadá změnilo. Jak ČVUT se daří prosazovat kurzy? Já si myslím, že rád vidím dobře. Samozřejmě, co tady kolegyně zmiňovali, nelze, podle mého názoru, nelze úplně posudovat počet různě proškolených studentů, doktorandů, těch, kteří kluzy prošli vůči celému počtu studentů, protože to samozřejmě se vždycky dostane do nějakých takových čísel z mnoha důvodů, ať už samozřejmých. Ono, kurzy informační gramotnosti jsou zejména o informační potřeby toho daného studenta, těch lidí, kteří na kurzy přijdou. A jejich informační potřeby, bavíme se teďka o první skupině bakalářských a magisterských studentů, tak jejich informační potřeby jsou do jisté míry dané tím, co je u nich požadováno. Já si nedělám velké iluze, že studenti, zejména technických oborů, by si rádi ve svém volném čase, nebo by se rádi ve svém volném čase vzdělávali v základech knihovnictví a informačních záležitostí, informační gramotnosti, ale domnívám se, že jejich motorem, hybatelem je zásadně princip minimálního úsilí, tak aby uspěli u daných zkoušek a nějakým způsobem prošli studiem na takové úrovni, která pro ně vnitřně je uspokojivá, se kterou sami budou srozuměni. A tím pádem samozřejmě informační potřeby jsou dané tím, nebo jsou dané požadavky vyučující. Čili se dostáváme k problematice vlastně jakýchsi výzkumných dovedností vyučujících, kteří zase už jsou odborníci ve svém oboru. A například jsme dělali takový malý průzkum na ČVUT technických oborech. Nebyl zásadní rozdíl mezi konkrétním tematickým zaměřením v rámci inženýrských oborů u těch daných výzkumníků. Nicméně jsou to lidé, kteří se pohybují v určité mezinárodní komunitě a v té komunitě vládne určitý konsenzus, co se týče odbornosti, co se týče nějakých požadavků na vlastně, co jsem tady předtím jmenovala, nějaké ty výzkumné, odborné, informační dovednosti. Čili pokud ten daný vyučující má motivaci ze svých studentů vychovat opravdu kvalitní odborníky a má tyto zkušenosti z zahraničí, vlastně zkušenosti s tím, jakým způsobem ta odborná vědecká komunikace v zahraničí funguje, tak věřím, že takovýto vyučující budou po těch svých studentech požadovat vlastně vyšší míru práce s informacemi v těch jednotlivých kurzech a tím pádem studenti budou nuceni k tomu vlastně nějakým způsobem zvyšovat svoji informační gramotnost, pracovat o té informační gramotnosti, tak jak to téma chápeme. Čili já to trošku vnímám jako komplexní problém, který opravdu začíná v těch vyučujících a Hanka Landová to před pauzou zmínila pěkně ve své přednášce. Dokud ti vyučující nebudou vlastně tlačit na studenty, aby více lépe používali další informační zdroje, nejen skripta, tak opravdu knihovník tu motivaci těch studentů neprobudí, pokud ten student opravdu nebude potřebovat nějakou další podporu. Ale já se omlouvám, já jsem se odchýlila od původní otázky. Promiňte, že to je napadlo na reakci na debatu, která byla předtím.
pochopitelně ČVUT má velmi dlouholetou zkušenost s prosazováním vlastně informačního vzdělávání na jednotlivých fakultách a stejně tak, jak to tady říkala kolegyně, já taky nejsem ten člověk, který by za to nějakým způsobem byl odpovědný na ČVUT na vlastně informační gramotnost a vůbec vlastně fungování celému se i VIK iniciovala paní doktorka Lída Tichá, která vlastně už na začátku 90. let začínala prosazovat kurzy informační gramotnosti a práce s informacemi a zase bylo to z toho důvodu, že vlastně ČVUT zřídilo jakousi interní počítačovou síť už někdy v počátku 90. let, v rámci které byly databáze, které ČVUT mělo nakoupené, přístupné. To znamená, zase uživatelé měli určitou potřebu se s práci s těmito databázemi seznamovat, čili tím způsobem vlastně vznikaly vždy s podporou vedení, vždy vlastně na základě zpracování nějakého projektu, záměru výuky informační gramotnosti, záležitosti, která vždycky prošla přes knihovní radu, přes vedení fakultu. Takže tímto způsobem ČVUT vždycky našlo kladnou odezvu na to, že mělo, nebo že vidělo potřebu, jak vlastně informačního vzdělávání jako studentů, doktorandů a výzkumných pracovníků. Já se omlouvám, že jsem nechcela odpovědět. Já se možná zeptám pana profesora, možná trošku jinak. Takže mě by tady možná zajímalo, kdyby za vámi přišli kolegové s tím, že mají skvělý kurz a že by ho chtěli zrealizovat, jaké argumenty by na vás museli použít, abyste jim to schválili, nebo čím by vás vlastně přesvědčili? Čím máme přesvědčovat to vedení? Zajímavá otázka. Chtěli kurz prosadit do stávajícího studijního programu, tak asi bychom narazili, protože nevím, jsem slyšel, že u vás teda problém je, že někdo přijde s požadavky na zřídit kurz, ale u nás aspoň teda je základ, nejsem teda podnikám pro výuku, ale že u nás ty studijní programy tak zešněvávají, že tam prostě udělat nějaké změny je velice, velice náročné. Takže když se nám se podařilo to informační vzdělávání jakoby napasovat do už stávajícího nějakého kurzu, to bych tady věci zvěšovat. Ale co mě se třeba líbí, co mě by určitě přesvědčilo, tak zpracování těch kurzů právě formou toho learningu. U nás na fakultě se hodně mluví o e-learningu, hodně se mluví o Moodle, tady ty nástroje k tomu. Já jsem toho předmícem, když se přiznám, že to neumím přesně využívat, ale co jsem viděl, jak to mají právě naše kolegyně s Jelomí dále, asi mě to moc líbí, protože to je taková jiná forma výuky, než ta klasická přednáška, když to teďka tady odřejmím, jak to u nás funguje, tak my máme vlastně přednášku výukou proti bakaláře, zakomponovanou do kurzu počítače a programování, kde hlavní stěžení zážitost je těmi algoritmy, programování, takový úvod prostě do těch informačních, ale technických záležitostí. A právě knihovna nám tam funguje tak, že oni připraví ten e-learningový kurz, který se vlastně jakoby studenti se s tím seznamují dálkově, ze svých počítačů, ze svých tabletů z domu, plní tam nějaké úkoly v průběhu semestru, pak to nějak vyhodnotíme. To se mi velice líbí, že v podstatě já nenásilnou formou do těch studentů infiltruju něco jiného, než to programování, než to řeknu takhle. Takže pro mě rozhodující je, samozřejmě já už nebo řečeno, já jsem příznivcem tady těch měkkých dovedností, nebo příznivcem toho, že by se to mělo využívat a učit. Ale bohužel ne všichni jsou tohoto názoru na fakultě, ale takže to zpracování, ta forma zpracování, to by mě určitě jaksi asi jasně, takže ta podoba vlastně těch kurzů je kvůli kvalitní, to je pro vás stěžení. Co třeba nějaká čísla, přesvědčili do vás třeba nějaká čísla o tom, že ty kurzy mají nějaký vliv, nebo... Tak určitě bych asi si nechal ukázat, jaká je zpětná vazba studentů, nás probíhá na celém předmětu, studenti a mě, takže je to dost vypovídající. A pokud bych tam viděl teda tu odezvu, že ten kurz něco přináší, byl pro toho studenta přínosný a bude to nějaký vypovídající vzorek z toho počtu, tak určitě to samozřejmě je rozhodující to taky. A možná potom tady zaznělo několikrát, že je potřeba si najít ty správné kontakty na fakultě.
to je samozřejmě vždycky potřeba, ale potom, když už je ten kurz rozjede a když, pak už to jede samo, když ten kurz je dobrý, jo, tak ti studenti si ho oblíbí a kdyby náhodou se změnilo vedení, potom třeba přijde někdo jiný pro někam, který nebude chtít tady to vzdělávání, tak studenti vlastně už je přebijou, prostě studenti řeknou, my to chceme a prostě už nemá šanci. Takže prostě to rozjet, jo, tam je ten kontakt reality, a pak jak se rozjede, tak Já jsem to na začátku asi hodně podal zjednodušení. Ten náš kurz, to je volitelný předmět, takže tam jako s tím ta fakulta měla problém jinak jako přitom jako zdůvodnění, proč by ten kurz jako měl smysl. Takhle jsme se učinili všechno, co my jste teďka tady jako v těch požadavcích udělali, protože my jsme tady zbývali ve věcí tím lidem a jsme zrovna toho třeba řekli, že to bude výhledný, jako to vlastně zabere čas u vás kůle, že bychom řekli, že to znamená nějaké 2-3 hodiny týdně, tak samozřejmě na to vedení jako slyšelo, my jsme zdůrazně, že nepožadujeme na výšení u vás kůle, zase to vedení na to slyšelo. A když jsme potom průběžně každý rok na těch knihovních radách nebo ve výročních zprávách nějakým způsobem třeba zmínili zpětnou vazbu od těch jako studentů a přes ty členy knihovní rady se ať už ostatní vyučující nebo vedení prostě fakt jako dozvědělo, ano, studenti jsou s tím jako spokojení, tak samozřejmě potom šlo všechno jako a všechno jako rozšířovat. Teď třeba aktuálně od jara, letošního jara jsme se třeba pokusili jako nějak rozšířit tu spolupráci s vyučujícími, takže jsme si třeba vytipovali vyučující, kteří vedou takové ty předměty typu příprava na bakalářskou práci. A teď jsme jenom napsali, respektive já jsem jim jako napsal těm učitelům jako dotaz, jestli by byli ochotní obětovat nám 10 minut času na to, že bychom jenom studenti řekli, třeba představili systém vyskávy elektronické zdroje, jenom takhle stručně. Jaká byla odezva? Vesměs kladná, ústav botaniky zoologie, ten si dokonce, kolegy, ten si dokonce vyžádal celou hodinovou přednášku, nám ten učitel zložil celý seminář, obětoval na biologii, toto přírodní věci taky. Jo, a teďka už jsme takhle rozhodli, že ty dárky, a nechal, prostě se s kolegy ptáme, a jste pro to, abychom příští semestr, kde se ten předmět bude. Jo, určitě. A jednou prostě se mě zvolil telefon a někdo z učitelů se dozvěděl celou kolegičnu, co jako dělá práce do svého kurzu. Takže takhle jako nerozhodně tu síť, ale my potom hlavně ti učitelé vidí, jak my přednášíme a jestli jim to prostě vyhovuje ten způsob, tak to není jako problém ve vaší spolupráce a podpoří nám zjišť takovou vaší takovou aktivitu. Takže my jsme třeba na té lékařské fakultě tak začali jedním tímhletým kurzem, potom nějakými prostě cykly nějakých lekcí a potom se to prostě pořád rozrostlo, rozbohdalo všechno jako tematický a myslím, že je daleko jako velmi sehrálo to, že jsme vždycky dávali naše studijní materiály prostě na náš web, že se mohli seznámit prostě do kurzu, seznámit s naší prací a že jsme se pořád jako učili, protože vidíme požadavky citační rejstříky, nebudu zvat na to někoho zvenku, naučím se to, mluví kdykoliv prostě k těmi učujícím dispozici. Predávat prostě časopisy, nebudu někoho na to zvát, ale prostě naškrtám se to. To v podstatě nejsou jiné služitá prostě jako témata. A můžu potom v tomto napomocí těm akademikům mám to pomocení. Tady možná zaznělo to postupné pronikání do výuky, možná to je dobrá cesta, já to vidím kolegy z SSR a vlastně vím, že my jsme to začali dělat velmi podobně, že jsme nejdřív nabídli na nějakou jednu hodinu, potom jsme postupně tam toho měli víc a nakonec toho vznikly nějaké ucelené kurzy pro každou katedru, takže možná tohleto je cesta, jak to té opravdu jako pronikat do té výuky, oni vlastně si uvědomí, že učíte dobře, že vlastně to dokážete předat nějakou formu, že to nejsou jenom nějaké vozovká krepné přednášky o tom, jak si vezmu exko a někdo mě vedává, jak tam položí nějaké ty dotazy a pak si tam nějak jako vysvětlí, to asi není, ale možná mi potřebují vědět třeba, jak se ptá, jak ty dotazy do toho systému pokládat, to je velmi důležité a právě tím, že třeba jsme tam dali spoustu úkolů, nebo dali jsme toho nějaké úkoly, které vlastně plněny, tak na tom se vlastně učili, ty věci nevedávat. To je podle mě ta praktická zkuška tam velmi důležitá, takže to je to pronikání. Myslím, že tady kolegy doplní, já si že i třeba komité získala s očem, že byly ty díky, jak jsi první panelu vysněla třeba prostě toho vazbu. My posíláme nějaký dotazní třeba výpovědě, že to je nějaké těch těch, kde se i ptáme těch účastníků, o jaké další školení by měli jít zájem. A pak je ale třeba na to reagovat, jako nenechat to jen tak, že tady nějaká poutávka, si chceme vzdeční databáze, chceme toto, nechat to jen tak, ale prostě to říct si, už se tady prostě
Jo, určitě sledovat, dělat nějaké uživatelské výzkumy. To předpokládám, že asi děláte všichni nějaké formě, alespoň nějakou formu vzniku. Jestli potom třeba dál pracujete? Jestli třeba by máte nějaká data? Tak, my jsme to dali v posledních dní dávno a asi v roce 2009, kdyby se generalizoval žádný další, což vnímám docela dobře, protože ten výzkum byl zase zaměřený na elektronické informační zdroje, ale hodně ty otázky byly vám položené. A na druhou stranu mám to přineslo docela cená data v tom, že jsme se třeba o tom více zaměřili na tělovací citací, s dalším panem, které se teprve začínají nějak rozjíždět, nebo prostě byla nějaká vytávka, takže když jsme viděli, že studenti vyučující by rádi k tomu tématu viděli víc, tak jsme to potom byli schopni zařadit do těch svých kurzů. A kurzy je fajn, nejsou tak všechno, že dělali do toho citací. Možná ty citační věci jsou takové, že ti vyučující si nejsou hodně jistí, a možná tím začínat jako nejlepší, to vlastně má zkušenost, ale možná to není. Vlastně tady hodně často zaznívalo, že připravujete LNy, nebo že jste třeba dělali nějaký LNy na nějakých fakultách. Je to pro vás stěžení forma výuky, nebo spíše dáváte přednost té frontální věci? Asi tam jste na ČVT. Tak na ČVT, to jsem si teďka právě pěknou otázkou, protože ČVT vlastně minulý rok otevřel jeden svůj kurz, který pro doktorandy, který standardně probíhá frontální výuku i v nějaké podobě. Byl úspěšný zejména proto, že samozřejmě ČVUT má spoustu kombinovaných studentů, takže ti to by měli problém se dostavit nějaký konkrétní čas. Na druhou stranu, frontální výuka má své nepochybné výhody a to je přímý kontakt, kdy jak pro toho učícího je to přímá zpětná vazba na to, jaká témata a z jakého obou hodnotí doktorandy, teda na našem případě doktorandy, potřebují. Doktorand se v ten konkrétní okamžik může zeptat učícího na cokoliv není. Výhody, které všichni známe, u e-learning bude samozřejmě nesporná výhoda časové flexibility. Já se domnívám, že určitě asi ideál jedno nebo druhé neexistuje. Myslím si, že určitá kombinace, ať už kombinace obou kurzů zcela oddělených, nebo kombinace jakéhosi, jak prosazuje vždycky pan docent Papík, blended learning, což je jakási kombinace e-learningu a prezenčního vzdělávání hodná. Já jsem se velmi nedávno, někdy minulý měsíc, setkala s jedním panem docentem, bývalým, teď si myslím, jestli je děkanem nebo proděkanem fakulty medicínského inženýrství, a ten preferuje zcela pouze frontální výuku právě z toho důvodu toho osobního kontaktu a možnosti vlastně vyjasnit a vykomunikovat, doptat se na různé záležitosti, konzultovat záležitosti osobně a i hned on sám prostě e-learning nepodporuje, přestože samozřejmě to není člověk, který by nepodporoval nové technologie nebo tak, to vůbec ne, spíš jenom co týče té formy živuky. Čili myslím si, že se setkáváme s oběma názory a jednoznačnou odpověď neznám. Myslím si, že určitá kombinace je hodná a každý člověk má, jak jsem říkal, své individuální potřeby, své individuální přístupy. Já myslím si, že každý člověk si tam tím pádem najde jakoby, ten svůj způsob výuky, který mu nejlépe vyhovuje. Pokud máš zkušenost s filtrální výukou, je celé lidi s KPčkem, co pro tebe je lepší, nebo jak ty to vnímáš? No, rozhodně bych si nechtěla vybírat jenom to by bylo velmi příjemné. Protože ty lény potom mě vlastně vede jako poměru se na výkon, když jako velmi kolik do toho investuju času a kolik můžu jednorázově zasáhnout lidí, tak jako jednoznačně prostě v tom KPIčku těch 400 lidí vím, že absolvuje celý ten kurz, prostě veškerá ta témata, všichni 12 témata, prostě mají komplexní tu znalost.
Když to těch 400 lidí, co nám přijde na ty jednorázové lekce, tak to jsou většinou lidí, kteří přijdou na jednu, dvě. Teďka je motivujeme těmi certifikáty, takže se to asi zvedlo procent těch, kteří chodí na tři, dvě a dostali ten certifikát. Ale jo, jakoby absolvují jenom zlomek. Takže jako nechtěla bych si vybírat, myslím si, že každé má své výhody, výhody. Když jsme se bavili třeba o té advokaci knihovnické a o té spolupráci s vyučujícími, tak tam si myslím, že to snad ani jinak, než ty studie vzdělat nejde. Že prostě ten efekt toho, kdy já jako profesionál z knihovny, mý studenti, dnes za námi přišla paní magistra Švarcová Matýsová, která pracuje v ústředí knihovně, je odbornící na informační zdroje a na citace. Jsem moc ráda, že jste do nás udělala čas, teď se vám budeme jenom věnovat a kdykoliv budete potřebovat její pomoc, tak ji najdete v knihovně. Tak tohle to si myslím, že žádný learning prostě nahradit nejde. Takže nějak ten individuální přístup? Jo, je to prostě pořád fungování prostě s časy, s opačná, naopak spíše jako u e-learningových kurzů jsem měl studentů zpětnou vazbu, že jsem se jim věnoval jako velmi individuálně. Protože když je ta frontální výuka, mám třeba být je to jako cvičení pro 15 lidí, dobře, můžu jako všechny ty studenty uvolit, zkontrolovat, jestli mají dobře, šašní dotaz podobně, jako krátce odpovídat, ale vždycky na každého třeba máme jenom jednu, dvě minuty času. V e-learningu, když někomu opravit ten úkol, tak musím prostě do detailu prostě zhodnit vysvětlit, proč mi třeba úkol vrací k opravě, nebo proč naopak jako hodnotím jako kladně. Takže o tom tolikrát nechávám, že jako e-learningu ty studenty jako napsali, cedíme si prostě individuální přístup, jo? Že mě někteří jako studenti jako obávají, že bude napsáno jo, v pořádku, skvělíme. Oni najednou tam viděli ve mně prostě jako podstavec textu a víte, že tak doložené, že reagují na něco jako konkrétní, nebo strašně zvícení, takže jako spíš, že o to je prostě člověk výkupu vhodné. A o toho webinu, proto já jsem vždycky jako držel u nás ten limit maximálně 100 studentů v kurzu, protože mi nešlo jako kvantitu, ale šlo mi vždycky o kvalitu. A potom se mi to prostě vrací, když najednou mezi bývalými studenty prostě vidím řadu doktorandů, jo, nebo ty prostě říkají, jo, teď o formu věci, prostě už jako znám, jo, a v tom kurzu pro doktorandů už si jenom to podívám třeba obnovit, protože vždycky co to určitě, jasně. Zajímalo, kolik máte studentů na sebe, jako na fungování, kolik se starává? 90. Prosím? 90. No, to bych zajímalo, kolik máte studentů. Takže celý kvalitě 80-90, tak jsme měli 90. Takže možná ta cesta k tomu alergu je opravdu mít méně lidí, ale to je ten cesta. Ale hlavně, že já jsem měl ten limit 100 a ten stavka se stejně nikdy nevyčerpá. Jo, tam už vždycky stejně bylo taky 80-90, takže já jsem měl nějaký třeba na ty limity jako tam vyšlo. Ale se tím, že jsme to pak ještě, tím, že ten vzhledem kombinujeme ještě tím, že máme jako ty cykly lekcí a jak má třeba fyzická fakulta, že jdeme na toto semestru a necháváme prostě ty studenty jako vydělávat, co potřebují. Takže potom najednou zjistím, že třeba někteří vyučující po nás pouze požadují třeba lekci o citování plus třeba jenom citační menu. No a nic víc, že to už třeba právě nevyhledá databázi, už jako zvládnout sami. Ty vlastně na to tak těžko jako postavit, jsi schopen se v tom e-learningu takhle taky těm lidem věnovat, že jo? Tak já, když to vezmu na sebe, no, máme tady výukové aktivity, tak tam pak nic motivuje, když tím jsme taky sem, budu se mě se bavit, než něco sám do počítače, já mám zpětnou vazbu, nebo to možná to psaní mě. Já mám vás způsobem, já mám tady, že třeba problémy asistence a zdravotní zahrnáčky, kdy už musím někdy akreditovat předmět, kdy už mě umět udělat, aby zlepšil tu na tom bakalářskou práci. Takže tam v tom kontaktu jsem, tam bude tam teda jako vybereme ten nový, ale no, jako vezmě si to stejně zpět pak jako lidi. Protože většinou jako vidím, že ti studenti většinou pořád opakují jako ty té šíry, třeba to je citování, to je skoro pořád, takže před nám si, že to vybrá ten centralizace, co to bylo. Mám 80, ale třeba když mám nějakou rešerše, kde mám každý student své vlastní téma, které mi
byla vyšší, tak tam to citrovalice citrovalo na filmu. No to určitě. Nebo spíš se tam funguje rozhodně, když třeba pěti studentů narazí, když nám to se spoužije, to je prostě zásadní znak. A už některý student se třeba i napsal, že bys kusinu fora, a co vás nedivíte se, jako když třeba mezi sebou si řeknete, nebo víte, že kratokrylu vám napsal úplně stejnou větu, já opravdu nejsem schopen 80 různých způsobů vám dělat, že jste nepoužili zásadní znak. A mě to samý, já mě hlavně, jo, prostě, když kusinu fora, a zase to rozhodně. Musím poznat, že i těch Facebook prezlekcí bychom ještě i navíc ten individuální přístup, že i tam je pořád říkáme, že něco si vzpomenete, tak můžete všichni za námi každýho, můžete nám napsat, nebo třeba je konkrétní dotaz na prýmne, že to všichni e-mail, půjdete se na to, kolik čas je to. Protože jako u nás jako moc lidí nejde pak. A nebo naopak, když se i z kontrolu práce s informacemi přišli a jakože už věděli, že to jsou nějaké řeči, zavrhovali, že zavrhuje. Moje zkušenost je, že si je končím vystačen s tím, co potřeba z toho, který je celý živá konkrétně. Tam pokud byl nějaký konkrétní problém, tak to bylo nacitováno nebo dlaleší, že oni měli nějaký konkrétní dotaz, jak jsem si to poznamenala, třeba jsem jim vyzdělal nějak salá nebo přičtěji. Tady bylo to poznáklad. Pardon, já jenom, bys s tím taky souhlasila, mám úplně skvělou zkušenost na Jerovi, které jsme samozřejmě vedle, tak vždy jsem skvělou zkušenost, které zmiňuji. Máme právě řadu vstupů do výuky, zejména právě buď úplně na začátku studia, nebo vlastně v takových těch předmětech, jak třeba závěrečnou práci, kolivně dlouhodobě spolupracují s konkrétními vyučujícími a ti si je zvou každý semestr do výuky. Ale nicméně my také právě nabízíme konzultací s rešeršemi, s citováním, vlastně všechny záležitosti, které firma dělá, to jsou taková ty dvě nejdůležitější témata. A studenti na základě toho, že slyšeli v přednášce, tak prostě se ozvolují, přijdou na konzultaci a opravdu ta konzultace je relativně intenzivní, ať už teda kreše si chci citování, jak jsem říkal, takže u nás to funguje celkem růst. Na svoji zkušenost právě v jednom aspektu, že vždy máme dva přijímky pro programy, jeden je e-learning a druhý je face-to-face. Ideální je kombinace. A to jsou toho e-learningu, vždycky už je e-learningu, máme nějakou úvodní přednášku. Ať ti studenti vidí, jsem to já, kdo vám to opravuje, se vám můžete komunikovat a tak dále. A tím, že teďka máme i ten face-to-face předmět, tak já přijím studentům z toho e-learningu, Takže první věc, co jsem udělal, jsem tedy velký takový výuky udělal, takže co jsem si nechal udělat, výdobá znamení
přednášek, tak jsem si tak sebekriticky řekl, tak co si ten doktor od mě jako pomyslí, když vlastně přijde na mou přednášku, uvidí mě, uslyší mě, přijde domů, zatím si interaktivně usměl a domů tu přednášku tu tež, že jim má vlastně k dispozici. A když tu chvíli se prochlepal a čelal, že bych si jen tak počnu vlastně tahat do kampusu. A jsem mohl zůstat prostě 20 let v klidu doma. Takže proto jsem se rozhodl, že mi dám tu možnost, že vlastně budu mít takhle tabuza a všechno vlastně dostupné v tom kuberinu. Každé to téma plánuji, že bude vždycky otevřené na 3 týdny. A v těch 3 týdnech uspořádám prostě vyšší 2 termíny. A kdo prostě přijde, tak jako přijde, pokud si bude prostě procvičit věci prakticky. Kdo třeba prakticky zadá sekvence rešerší nebo to citování. A prostě po tom roce a půl si to vyhodnotím, jo, budem zase zpětnou vás dole už nějaké testy po stresy, nebo prostě tu evaluaci, jak s tím bude spokojený. Protože teď to mě jako vedlo také to, že třeba v minulosti někteří ti doktorandi mi potom hodnocení napsali, bylo toho málo toho času. Jo. Ale když se měl říct jako 3x3 hodiny, tak zase mi psal, nemůžu přijít 3x do kampusu. Jo, takže to tam jako jaký ten kompromis, takže to doufám, to ten kompromis. Já se zeptám do plénu, jaké jsou vaše zkušenosti, právě ta kombinace. Jdu výšší v týdnice, dát nějakou poznámku třeba z se. No, prostě záleží právě na té cílové skupině, protože my jsme zvlášť studenty kombinovaného studia, nebo já jsem z České zemědělské univerzity, tam máme i jako čistě jako distanční studenty a ty prostě my jinak nezachytíme než tím, nebo nemůžeme jim nabídnout to vzdělávání jak než tím výletníkem, takže tam u nich je to třeba čistě jenom výletník. Já jsem si tady všechno zaznělo, ty výhody, nevýhody, ohody. Když se možná vidím zrovna vás, tak můžete, že máte si nějaké fakulty, že vzděláte prostě studenty, že pozvete do nějaké místnosti, tam se jde ta CKP, na který před náš škole, na konci řeknete ty výsledky na to CKP. To jsme vyzkoušeli doktorem Dema, ale to jsme měli ten luxus, že jsme měli v podstatě jako celodenní workshop, takže jsme použili takovou tu metodu, vím, chci vědět, dozvěděl jsem se a měli jsme před nás na to učili 2 až 3, tak jedna během dne ještě mohla jako doplnit něco, co jsme původně v tom programu neměli, ale to je jako teda hodně taková intenzivní a náročná věc, ale od těch doktorandů zrovna se nám to velmi vyplatí, protože už tady zaznělo, do těch chceme investovat hodně času i budoucí učitele a dostáváme se k tomu, co už tady. Jo, to je to opravdu velká inspirace. Takhle bych třeba já osobně učil doktorandy všude, pokud to všude, samozřejmě ne, všude jsou jiní a záleží od těch potřebách, ale kde má to možná se nejvíc do tomu sloubě. Dobrá, nějaké otázky na naše panelisty máte v téhle chvíli, co by zaznělo, co byste chtěli komentovat, nebo se něco zeptat? Myslím, že třeba to možná nezaznělo, co si Yeah.
stylem. A vlastně to, že vůbec nazrala ta doba k tomu, aby se vytvořilo oddělení informační vzdělávání, které vzniklo vlastně v letu 2016, které by žádné takové oddělení na naší zemědělství nebylo, souvislo právě s změnou vedení ředitele Župní Hudny. A taky s tím, že nás vlastně na té naší univerzitě nedařilo to informační vzdělávání rozpozovat, protože jsme se soustředili na úplně jiné věci. Jsme se soustředili na centrální akvizici a centrální katalogizaci, která se nám jako vypadala, byla tam spíše poboček a prvé testy tady byla na zdravotní, když jsme se věnovali zase centrální informační vzdělávání. Takže to oddělení vzniklo a myšlenka nebo cíl, který jakoby z toho oddělení je, aby se právě sjednotilo to, co se vyučuje na těch pobočkových knihovnách, na těch šesti, se dalo dohromady s tím, co se učí na zbrojnici, co se učí jakoby na filmě, co má na starosti pro moje oddělení. Kdy se ty dáte jakoby zpropojili a ten učeně školil na nějakou svou část, nazval to školení, když je to 20 minut, ale na školení nějakou jako pevnou potrubu, formu přesně tak, že by tam měly být evaluace. Ne, že jako bylo dobrý za to stroj, nebylo si jim to, ale bylo to 15 minut, to mi tak nepřipadá fér, protože by nějakou vykazování v celoroční nějaký zpráva, když tam někdo napíše, že mělo prostě 100 školení, ale prostě to školení nesplňuje nějaké základní požadavky, základní kritérie. Takže u nás je to teď momentálně hodně rozčištěné a musím říct, že ten boj na těch pobočkách jakoby docela je. Moc nechcou samozřejmě z těch svých zabývutých kolejí nějakým způsobem vypočít, mají spoustu argumentů, proč to nejde jinak a proč to vlastně dělají dobře. Já samozřejmě neříkám, že to dělám dobře, ale vysvětluji se tady tím, co je funkční a co vím, že pro tady na univerzitách funguje, ale vím, že tohle to bude prostě běh na dlouhou trať. A příští rok bych měl dostat posilu, kdo je, a nevím, co sama. Chtěla jsem to odlet tý otázku, kolik vás to dělá, ale zatím v tom. Já jsem prostě jako opravdu mohla to všechno nějak sama. A tím pádem nemůžu být komise, prostě bych chtěla, ale na příštím roku už to bude. Tím pádem nebudu mít hodně z časový na tu propagaci, protože momentálně ta propagace je taková, že to teda obskrojí všechny sekretářky, chodíme do těch výtumových seminářů. To se nám dařilo, takže když jsem pracovala na výzce, ale tam vlastně ta propagace byla jiná. To školení byla třeba třetina, vlastně to bude šerše, individuální konzultace, rozesílání novinek, ať už je ta práce s tím hodně. Takže tam to bylo taky málo, něco úplně větší, ale už teď jsme schopni pokryt nějakých takových nejčastnější témat a právě konzultační manažery, open access, redaktorské časopisy, nejvíce si na školy, právě z doktorady a fascinuje mě trošku, že Univerzita Palackého se nevyjádřila k redaktorským časopisům, jako třeba Univerzita Karlova, kde se nechala Univerzita v letní roce 2016 a když jsem to vlastně konzultovala s paní ředitelkou, tak ona mi říkala, nechte paní radši na pokoji, ona se to sama nějak řeší, ale pokud se prostě pořád nic neděje a ti studenti se zeptali, co jsou kreatoři a vlastně vůbec nic nevěděli, tak najednou jsem byla toho rozvinula obrovská diskuze, jak ji poznat a poté se ukazovali nějaké příklady, jak vypadá ten mail, podezřelý a to tohleto. Takže připadá mi, že opravdu na té naší vizi bude ještě hodně práce, a že pak souvisí s tím, které tam jako by ten nějaký možná zazněla docela důležitá věc, a sice jsem to sama a možná to mít kolegyně, kdy se můžeme, jak já jsem s tebou financován, kde jsem se chtěl financovat, jsem se nechával tak jako nic, že bychom se tomu mohli věnovat. Je třeba, a to bylo kolegyně, ale možná pro mě zvykám toho financování. Máte dostatek třeba prostředků, nebo jak to řešíte? Máte dostatek lidí na informační vzdělávání? Protože ve chvíli, kdy budete vzdělávat, tak asi potřebujete lidi jako státnost. Asi nemáte úplně, že jste jako zavedení a řekli potřebujete lidi na vzdělávání. Vlastně to vědíš, tam se pak taky zeptám na pana děkana, jestli by to mohlo fungovat. Ale možná na té první fázi mě zajímá, jestli vás dost, jestli cítíte, že byste potřebovali více lidí, nějaké finanční prostředky na to. Co to bude, nějaká
Nebo jsou tam nějaké cesty, jak byste jí mohl tomhletom pomoci, třeba u vás, nebo co byste třeba globálně doporučil? No, je to vždycky potřeba, je vždycky málo. A
jak už tady říká kolegyně Jelečková, tak u nás realita je placená vlastně ze společných nákladů, takže vlastně jako by to jsou projekty na začátku a dala se klidně. Ale co by mohli udělat, no dneska volají všichni do peníze, že? Ale já už jsem tady říkal jedno, když budou nabízet kvalitní kurzy, které budou populární studenty, tak potom se o ty peníze žádá a stát se potom dávají, když prostě to tak nebude. Takže já třeba zrovna u nás, já si myslím, že to děláme dobře, protože tě to dělají dobře, tak to jim bude zásluha. A když to takhle půjde dál, tak já si myslím, že bude jít. Jsou třeba nějaké diantové možnosti, nebo je to třeba knihovny, třeba získávání diantů, tady na tyhle ty aktivity. Tam zase takový člověk moc nemám, tam je, ale co mi tak napadlo, tak víte, že teďka je schválená novela vysokoškolského zákona, budou se připravovat nové akreditace, zatím nejde nějak, ale budou. A to znamená příprava nových studijních plánů, možná tady by třeba stálo to ten lobbying, jak jste říkal, nějak zkusit se namočit do přípravy těch studijních plánů a zkusit tam zakomponovat tady ty předměty, o kterých tady mluví. Takže to mi tak napadlo teďka, že možná, jestli teďka se neblíží doba, kdy je možné dělat nějaký změny. Snáze, než když už potom ty plány už jsou hotové, že jo. Kdo se dělá, tak nevím, co to je na mě. To je možná inspirace pro nás pro všichni, že má tohle pomyslet a ve chvíli se akreditují třeba nové obory, tak to dostat ty kurzy k tým naší dělatnosti. A kromě toho teda to je jedna věc a druhá teďka se vlastně rozjíždí operační program VVV, to je vzdělávání, vývoj, to tam je. A tam mám dojem, že taky se klade důraz na tady ty dovednosti, jo. Mm-hmm. I tam se připraví projekty u nás na VUT, to myslím asi všude na univerzitách, jsou takové univerzitní projekty a tam taky asi je šance do toho, jakoby se namoží. A tam si myslím, že poskytovatelé na toto budou slyšet, jo, tady na tyto věci. Mm-hmm. Že to je druhá možnost, jak prostě zkusit to vypřít. Pana profesora ohledně těch OPŘV projektů vlastně v současné době je vlastně přípravě výzva, která tuším se projekty se univerzitní podávají ke konci srpna, které které vlastně jsou zaměřené na aktualizaci bakalářského, inovaci bakalářského, magisterského studia a údajně podle nějakých informací se připravuje podobná výzva na podzim letošního roku vlastně na aktualizace doktorského studia, čili toto jsou vlastně konkrétní záležitosti, které pan profesor zmiňoval. Začínali to, jestli jsme měli tendenci se nějakým způsobem zapojit, ale nakonec to nevyšlo z řady jiných organizačních důvodů. My bychom začali opravdu s tím to neměli úplně problém. Nechci asi zabíhat do detailu, tam v tu chvíli byl nějaký jiný záměr a jiná záležitost, ale byli jsme například osloveni právě jedním z těch řešitelů, abychom se podíleli právě na kurzech informační gramotnosti, to byl zajímavý pan docent z fakulty biomedicínského inženýrství, ale jeho projekt byl zaměřený spíše na doktorské studenty, což teď je otázka, do které z té výzvy se vejít, ale to je další organizační záležitost. A vlastně si myslím, že osobní vztahy, individuální kontakty jsou to gro, co na univerzitě prostě ohledně informační gramotnosti, zapojení se do výuky je to nejdůležitější, ale nechci pak jinak. Najdete správné spojence. Já jsem se měla to OPŘV, protože právě na ČSFD u nás jako knihovnu pan projektor pro studium oslovil klik jako koordinát, celý jeden SF projekt. A vlastně nám dal za úkol připravit celou jednu klíčovou aktivitu. Je to teda zaměřený na poradenské a konzultační služby, což je, jsem pochopila, jedna z těch priorit. Ale on říká, že
zaměřenýma jako takové to informační poradenství a i studijní, což je taková ta adaptace studentů, se jmenuje adaptace studijního prostředí a adaptace studentů na přechod střední škola, vysoká škola a tam se ta knihovna do toho krásně vejde. Takže i když tomu neříkáme informační gramotnost a informační vzdělávání a tam je výborný, že na to se dá navázat ten RDF, ten investiční projekt a na to se pak jako vybaví učebny a tak. Takže určitě jako to příležitost je a oni ty výzvy se prý mají opakovat, jako třeba zase za další 2-3 roky, takže určitě by to bylo něco, na čem pracovat. Takže trošku se nám chýlí čas. Já bych možná zhrnul, co jsme se tady dozvěděli. V podstatě jsme se představili, jak to funguje na různých institucích. Viděli jsme tady, co se třeba týká nějaký ten trendy. My jsme tady vlastně jako ten závěr té debaty, kde jsme se dostali k těm financím, že vlastně na jsme se dozvěděli, že máme poměrně hodně možností a nemusíme to nazývat to informační věnosti, ale může to být úplně podporové, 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 já nevím čehokoliv, jak se to nazveme, ale musíme znát ty správné lidi, za kterými musíme dát ty správné argumenty. Takže možná, když nám něco nejde tou klasickou cestou, pojďme se zkusit podívat, jestli by to nešlo nějak jinak a pojďme hledat nějaké nové cesty. A vidím tady, já mluvil jsem s mnoha z vás, znám ty vaše případy na univerzitách, tam vidím Miami, tak já vypisoval, jak měli, jak realizovali kurzy. A vlastně mnohdy to nejde velmi jednoduše, mnohdy je ta cesta poměrně zdlouhavá, velmi pěkatá, ale musíte být vytrvalí a musíte jít do toho cíle, snažit se tam dojít. Třeba i různými cestami a hlavně hledat se spojence, nikdy to nezvládáte sami. Bez těch spojenců prostě nejde, musíte hledat ty partnery a i zazněj tady osobní vazby, to je podle mě to bylo, co bychom se z toho měli unést. A na tom je opravdu postavená ta kniha edukace, že obhajujete to vůči různým lidem, ale máte ty spojence, kteří to obhajují za vás na těch postech, kam vy nedosáhnete. Takže já bych moc poděkoval vám všem účastníkům za zajímavé podněty, za komentáře, samozřejmě mým skvělým panelistům, kteří se nebáli tady mluvit o tom, jak ty věci dělají a tady nám spoustu příkladů, takže si zase setkáme někdy na nějakém podobném fóru. Zároveň bych vás pozval na odpolední blok, který bude taky věnovat knihovní edukace, jak říkám, více pro základní knihovny, ale třeba ten úvodní přednáškový bude hodně zaměřený na tom, jak se dělá informační gramotnost, ale je tam třeba podpora národní knihovny, budou tam mluvit u těch, ale tak jsou tam určitě také lidé třeba ze základních knihoven. Možná si řeknete, že se vás to netýká, že to je nějaký knihoven, ale u nich v zásadě ty argumenty, jak tam pohyba je všude hodně podobná. Takže pokud vás tohle téma zajímá, určitě si tě přijďte i odpoledne, kdyby mělo by to probíhat v aule. A o tom odpoledne bude ještě obdobná panelová diskuze, která se zástupci základních knihoven. Takže děkuji za pozornost, přeji vám pěkný den a myslím, že kdo má nějaké čerstvení nebo nějaké myšlety tam. Zakoličku, tak ještě týdně. Když se tady debatujete, ještě posiďte a postupně můžete se jít domů.